Zdravím všechny, chtěl bych vám představit tuhletu bundu od Ardonu. Je to bunda Nipax. Dostal jsem ji na testování. Je to super bunda, hezky na tělo, krásně prošívaný materiál, i tlustý, takže v zimě zahřeje. Je to bunda hezky z prošívaného materiálu, co se týče hrudníku, rukávy, úpletový materiál, příjemný vzor takový do kostiček. Vevnitř, jak můžete vidět, krásně chlupatá, takže v zimě zahřeje. Ideální do podmínek, co se týče teď okolo nuly. Není to vůbec znát, mám pod tím okrát triko mikina. Super, mě krásně. Jak můžete vidět, možná trošku proletuje sníh. Úplně ideál. Já v této bundě teď jsem třeba na procházce, úplně super, nějaká práce okolo domu na zahradě, paráda, chodím v tom i na brigádu zasněžovat, vyrábět sníh a jezdím v tom i do práce na kole, takže za mě úplně ideálka, neprofoukne, nějakým způsobem vám podrží i vodu, co se týče deště, takže jenom doporučuji. Hezky stylová, pěkně sedí, super bunda.